prvně musím začít těma nádhernýma muškátama. Mám tady takhle 3 květináče. Jsou to plnokvětý červený s jednoduchýma bílejma. Já si myslela, že budou jenom bílí. A jsou takhle ještě uvnitř se žíháním červeným. Já mám takhle pod jabloní zavěšený květináč s maceškama. A ty macešky to jsou ještě jarní výzdoba z květináčů, který takhle hezky vydrželi. A já jsem je tady zavěsila kvůli tomu, že mi je žrali slimáci, tak aby na ně nemohli. No a teďka už se přemístíme na zahradu, nebo do části záhonu. Tady teda ještě mám pytel brambor, což mi zbylo z loňska a už jsem to nechtěla jenom vyhazovat na kompost, tak jsem je takhle zkusila zase zasadit do pytle a uvidíme, co z toho bude. Tady už je takhle první část zahrady. Zase někdo střílí, takže tady štěkají do toho psy. No, tady je Josta. Ta teda tu doporučuji si zasadit, jestli chcete něco, co vyroste rychle. Ono to plodí až nějak, já bych kecela, ale mám za to na 3 letech nebo 2 letech výhonech. Ale takže to neplodí jako úplně hned, ale roste to úplně neskutečně rychle. No, takhle ze zadu. Tady mám dýně. Mám tady vlastně jenom Hokkaida, protože je máme nejradši. A pak tady mám takový dýně, nevím, jak se to jmenuje, ale dělají se z nich krmítka pro ptáky, ale vůbec nevím, jestli nějaký vyrostou. Tak tady mám brambory, ty mi taky žerou slimáci částečně. Tady teda bývala bylinková zahrádka, která tady pořád je. Ale tím, že se tady uskladnily trámy, tak je to tady takový zarostlý. No. Ale jako, když si tam vlezu, tak tam pořád ty bylinky jsou. Je tady šalvěj, meduňka, pažitka máta, nevím, všechno možný, oregano. To tady roste v trávníku, jak plevel. Tady za těma trámama mám pivoňky, které chudinky letos nekvetly, jak byly zastíněny. Ale tamhle, tak tam jsou floxy, který úplně úžasně vylítly do vejšky. Takže ještě nad tím budou vidět, nad těma trámama, až vykvetou. Tak tady ještě pohled. Tady pořád někdo střílí. Tady ještě pohled ze předu, jako co vidíme ze zahrady. A vlastně tady, jak jsou ty dýně, tak býval kompost. Takže teď tam mám dýně, protože je to takový do kopce. A tady jsou floxy a růže a tady je černý rybíz. Tak a když takhle půjdeme napravo, tak vlastně kolem celé zahrady máme rybízy. Tady mám červený, taková směs, černý, červený. Tady je muchovník, ten teda taky roste hrozně rychle. Dnes to znáte, ale já jsem to koupila s tím, že by to mělo chutnat jako borůvky. No a mě to teda vůbec jako borůvky nechutná. Je to takový mdlý, ale je tam toho strašně moc těch plodů. Takže pak je to úplně obsypaný. Tady už je Ádiný království maliny. A tady borůvky. No a loni jsem ze semínka zasadila topolovku. Tož je tohleto vysoký. A já jsem jenom 10 semínek. Z 10 semínek mi vyrostly asi 3 nebo 4 kytky. A sežrali mi to všechno slimáci. Já jsem ani netušila, že něco přezimuje. Takhle jedna přezimovala. Vůbec nevím, jakou má barvu. Protože to byla směs barev. Tak se těším, až to rozkvete. Tady už nám pomalu rozkvětá echinacea. Tady tato velká růžová. A já jsem ještě ze semínek dosazovala, dopěstovávala žlutou. Vůbec nevím, jestli přezimovala, nebo jestli se chytla. Tady mám takhle len. A ten bude červený. Tady mám nevěstin závoj, který zase asi úplně není přesně to, co jsem myslela. Nevím, jsou takový tykadla vysoký. Já nevím, proč mi to nikdy nevyroste. Slunečnice. No a tady jsou nějaký od slimáků ožraný astry a hledíky.
to doufám ještě v létě vykvete. Je takový jenom záhonek uprostřed zahrady, záhonek s ledničkama a s tou echinaceou, která, jo, a s tou růží, ty tam jsou pořád. Budeme takhle směrem dozadu na zahradu. Tak mineme naše krásné ohniště. A tady pokvete pomalu levandule. Tady je taková skalka. No a teďka vlastně už jdeme na záhony se zeleninou. Tady mám okurky, akorát jak je pořád zima, tak jsou hrozně žlutý. Kujafí. Je jim zima. Tady mám saláty. Tady tohle z toho. To by nikdo neuhád. To byly květáky, akorát je už milionkrát sežraný od slimáku. Tady nějaký kedlubny, tím se jaký moc nedaří. Tady mám fazolky, ty jdou krásně. No tady nějaká směs mangold, kopr, libeček, tady je divizna, tady vyrostlo samo, petrželka, tady je takhle růže, okno do kuchyně s muškátama, no tamhle to vysoký je máta, zatím nějaký kit, nevím jak se jmenujou, žlutý střapce. Tady je rukola. No a tady jsem teď po česneku vysela, tady je petrželka první, to ještě nelezem moc. A tady mám jeden druh špenátu, druhý druh špenátu, to mi vyšlapal Bruno, tady nějaký dvoje řetkve. A tady jsou rajčata. Pajka pik, a ještě jsou zelený. No, tak. Snad se toho dočkám. Tak, tady cukety. Ještě taky, cukety ještě taky nic. Ty pořád jenom kvetou. Hermánek. A tady takhle dole. Mám ten fenikl. Ten už je fakt pěkný. Už asi nějaký ochutnáme. Tak doufám, že jsem udělala radost všem, co chtěli vidět naší zahrádku. Mohla bych pak ještě udělat jedno takové srovnávací video v srpnu. Doufám, že to bude lepší, hlavně co se týče zeleniny. Že už tady bude něco zralýho, nebo víc toho zralýho. Jak tady se to pak moc nedá, protože jsme u silnice a pořád tady jezdí nějaký jezeděláci. Jen tady střílí za hůnama. Je tady prostě hroznej bordel. Doufám, že jste to vydrželi a mějte se hezky.